Začínáme smutnou zprávou. Zemřela herečka Jana Šulcová. Bylo jí 76 let. Proslavila se především rolí v komedii Století s tebou mě baví svět. Zahrála si také v seriálu My všichni školou povinní nebo filmech Občanský průkaz či Kobry a užovky. Excelovala i na divadelních prknech, především v městských divadlech pražských. Zprávu o jejím úmrtí oznámila na sociálních sítích její dcera Rozálie Wiesnerová. A ve vysílání je teď s námi český herec a režisér Tomáš Magnusek. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Magnusku, vy jste Janu Šulcovou obsazoval i v pokročilém věku do svých filmů. Jaká byla jako člověk? Jak na ní budete vzpomínat? Já na ní budu vzpomínat jako na člověka, který měl obrovský nadhled a všechnu tu svoji práci dělal velmi zodpovědně. Paní Šulcová měla vtip, měla noblesu, a ještě vlastně dělal tu práci dobře. To znamená, pro mě to bylo skvělé setkání, zvlášť na tom začátku, kdy vlastně točila v těch Bastardech, který nikdo ještě tehdy neznal, dostala scénář, kde to bylo samý sprostý slovo a přesto ten projekt vzala, dala tomu šanci. A i potom, co ten film vlastně měl premiéru, tak jezdila po těch besedách, pomáhala nám s tím projektem. To znamená, že to pro ní neskončilo filmovacím dnem, ale žila tím projektem. Máte na Janu Šulcovou i nějakou osobní vzpomínku? Já si pamatuju, že mi jednou říkala o přestávce, že bych neměl tolik jíst. Já jsem jí na to řekl, že by neměla tolik kouřit, tak to si pamatuju do dneška, jak se na mě podívala a říkala, byste neměl tolik jíst. To do dneška to vidím, tu její tvář a s takovým ledovým klidem mi to říkala. Bylo na ní znát, že v době své největší slávy byla opravdovou top hvězdou? Já si myslím, že tak jako řada dalších těch top hvězd, vlastně ty největší top hvězdy jsou nejskromnější a to byl i její příklad. Že ona fakt byla skromná, tu práci si užívala a pamatuju si, když jsem jí říkal, budete točit se samými dětmi a ona mi říkala, já jsem točila s tebou, mě baví svět a to jsem taky točila jenom s dětmi, takže mě to nevadí. Už jste říkal, že když jste ji obsadil do filmu Bastardi, že tím projektem úplně žila. Patřila ke generaci, která se poctivě učila texty, nebo tam bylo i místo pro improvizaci? Ne, právě, že to říkáte dobře, že ona byla fakt připravená, že to byla ta herečka, která byla připravená, ale zase musím říct, když jsme si řekli jako tu moji větu, vždycky dejte si to do úst, jak potřebujete, tak ona jako říkala, tak jo, tak tohle si tady změním, tohle tady vidím. A byla fajn to, že to byla taková skvělá parta tam s tím Láďou Putněšilem, s paní Bohdanovou, že to byli fakt výborní herci v té sborovně a byli připravení a ona speciálně byla opravdu jako poctivá herečka. Režisér Tomáš Magnusek byl s námi ve vysílání. Díky za to a pokud možno hezký večer. Hezký večer. S námi ve vysílání je teď také blízký přítel Jany Šulcové, organizátor soutěže Muž roku David Novotný. Dobrý večer. Krásný dobrý večer. Pane Novotný, jak vy budete na paní Šulcovou vzpomínat? Co jste spolu zažili? Tak na Janu Šulcovou budu velmi vzpomínat velmi přátelsky, protože ona byla velice energetická, byla to skvělá žena, dáma, ona jezdila vlastně na Muže roku jako porotkyně a to celkem třikrát byla vlastně v porotě v Náchodě a vím, že byla velice přísnou porotkyní a říkala, že nedá nikomu nic jen tak a chtěla vždycky o těch 12 finalistech si něco nastudovat, takže vím, že se mi posílal medailonky těch 12 finalistů a byla velice, velice přísná a pro mě jako byla opravdu skvělý člověk. My jsme si psali ještě před nedávnem. Ona už byla na tom, co se týká zdravotně, velice měla pochmurné to zdraví a tak velice mě to zaskočilo. Jsem z toho velmi smutný. Kdybyste měl přidat nějakou konkrétní vzpomínku, vybaví se vám nějaký moment, kdy vás Jana Šulcová třeba něčím překvapila? Ona, když přijela na Muže roku, tak vždycky musela do zákulisí a dala si cigárko. A jelikož se v zákulisí nesmí kouřit, tak já jsem za to vždycky dostal velmi vynadáno. Vzpomínám na to, že při
třetí návštěvě takové jediné privilegium měla právě Jana Šulcová v Náchodě v Beránku, kde se koná muž roku. Takže si na to pamatuju, že byl pro ní připraven popelníček a dala si to svoje oblíbené cigárko a pak šla už do sálu. Ještě poslední věc, řekněte nám prosím, jak víme, Jana Šulcová prošla tím bolestným rozchodem s Oldřichem Wiesnerem. Jak se stalo, že se stala porotkyní soutěže Muž roku? Nezanevřela tedy úplně na muže? A poprosím stručně už. Já si myslím, že nezanevřela na muže a právě při poslední návštěvě tak dokonce do Náchoda přijeli s Vendulou Křížovou a myslím si, že ten večer si velmi užili a na Janu Šulcovou budu vzpomínat s láskou a mám ji opravdu ve svém srdci. Pane Novotný, je to paní herečka. V každém případě. Pane Novotný, díky, že jste byl s námi ve vysílání. Hezký večer. Hezký večer. Ve věku 76 let zemřela Jana Šulcová. Herečka se do srdcí diváků nejvíc vepsala svou rolí v legendární komedii S tebou mě baví svět. Tak Alberte, teď už toho mám právě dost. Dále hrála ve filmech Kráska a zvíře nebo Bastardi a zářila na divadelních prknech. Úmrtí herečky v pátek večer potvrdila její dcera. Dobrý den. Je doma Radek? Ne. Tak až se vrátí, tak mu dejte tyhle kalhoty. Počkej, to je má vyprat nebo co? Já ti nerozumím. 8 let jsme s nima měli trpělivost. Ale já ti přísahám, že ten 9. se pro ně stane kritický. Mami, víš, že rodiče Tomáše už jsou v důchodu? A vůbec, fůra dětí ze třídy má starý rodiče. No a mě Vendule se líbí, že se taková mladá. Znáš její sestru Vojto? To je nádherná holka. Jako kdyby vystoupila z rámu starého obrazu. A tak jsme si říkali, že by bylo fajn, kdyby naše děti měly taky mladý rodiče. Jaký děti? No moje a Vendulky. Ty oklika bobeš. Jsi vážně kůň.